Dobrý den, já vás vítám u Trialogu Svatopluka. Naším dnešním tématem je postavení ženy ve společnosti, v politice, zkrátka ve veřejném životě. Dano, začnu u vás. Máte pocit, že je to téma, má vůbec smysl zvlášť hovořit o postavení žen ve veřejném životě? Mají ženy nějaké překážky podle vašeho názoru? Tak to jsou podle mě několik otázek v jednom, ale asi ta hlavní otázka, jestli má cenu o tom se bavit. Já si jako myslím, že je to trošku už zastaralá otázka, že v 19. století jsme možná mohli řešit to, jestli jako ženy mají být aktivní ve veřejném prostoru. Ale myslím si, že to, jak tady všichni jsme, je dobrou ukázkou toho, že ženy veřejné jsou a působí ve veřejném prostoru. A vlastně dneska už to, jestli je to muž nebo žena, není podle mě jako nějakým zásadním a nemělo by být rozhodujícím faktorem. Jano, souhlasila byste s tímhle názorem? Já se samozřejmě ptám hlavně proto, že tohle téma nám tady jako neustále rezonuje a je určitými skupinami jako velmi silně reflektováno, k tomu se konec konců dostaneme a navrhují se různé nástroje na to, aby tam někde bylo více žen a aby byly různě podpořeny. Je ta otázka vlastně ještě dneska relevantní, takhle ty ženy vyčlenit zvlášť a teď zkoumat, jestli jsou aktivní v tom veřejném prostoru, v politice? No, já to vnímám velice podobně jako paní Dana. Já si taky myslím, že už toto téma nemusíme tak řešit, jak se opravdu řešilo v těch dobách, kdy ta emancipace vznikala, byla na vzestupu. Samozřejmě tehdy ty ženy jako byly úžasní, co oni dokázali a čemu se dokázali postavit. Ale dnes už to máme, řekla bych, ten boj vybojován. Ale máme takové ty překážky té běžné reality. A to, jako, to je asi ta nejzákladnější věc, která je pro nás, pro ženy, a to je ta situace, když se žena rozhodne založit rodinu, mít děti. Ano, tak to v nějakým způsobem jí omezuje, třeba i více oproti těm mužům. Ale zase já vycházím z toho, že to je záležitost velice přirozená. Jako být matka s sebou nese určité pocity, určité emoce a buď si to ta žena chce teda plně odžít s těmi dětmi, potom se musí trošku uskromnit i co se týče jejího profese a ve veřejném životě, no a nebo je třeba schopná víc jako se odpoutat už od toho dítěte v těch raných fázích. A to si ale může dneska, kdo chce zvolit, což je obrovská výhoda. A potom je tam ještě ta další rovina, jak si to jsou schopni uspořádat ti partneři, manželé, rodiče a zvládnout tu kombinaci toho svého života rodinného a pracovního. A pokud je tam podle mě tolerance, vzájemná, respekt, pochopení, tak tam opravdu není problém a ta společnost jako taková nestaví žádné zásadní překážky. Já myslím, že je důležité to, co tady zaznělo na začátku Dany, že vlastně my tři, co tady zrovna sedíme, jsme asi příklady toho, že zkrátka takový ten slogan, který možná ještě dnes někdy se objeví, že muž je ten veřejný živočich a žena ta soukromá, že už to asi není moc pravda. Nicméně tohle téma se nám tady tak nějak pořád jako vynořuje. Dano, vnímáte vy třeba i z hlediska své práce, svých výzkumů nějaké překážky právě toho typu rodinného života nebo nějakých očekávání, že je to právě spíše žena, která prostě má odpovědnost za tu rodinu dominantní, když to třeba tomu muži se více toleruje, že se angažuje a že chodí od jedné schůze ke druhé schůzi? No, tak ono to samozřejmě jakoby rozdíl mezi v tomhletom vnímání těch mužů a žen je, ale já myslím, že v té otázce trošku jako zaznívá, že to ta společnost, která se takhle dívá na muže a na ženy, ale ono je to něco, co vnímají ty muži a ženy sami. Tam je třeba zajímavé, máme teďka velmi čerstvá data o tom, jak má být dlouhá rodičovská dovolená. A české ženy, včetně vysokoškolaček, prostě chtějí dlouhou rodičovskou dovolenou. A samozřejmě můžeme potom diskutovat ve veřejném prostoru, jak jim to škodí, je to pro ně špatné a měli by se okamžitě vracet do práce a podobně. Ale prostě oni to sami nechtějí, takže to není o tom, že by ta společnost je nějak jakoby do toho nutila. A pak se samozřejmě dostáváme k těm různým teoriím, že vlastně jim je to vnucováno výchovu a podobně, není to přirozené, ale to je potom hrozně zkomplikovaná otázka, která se nedá úplně odpovědět jednou větou. Mm.
já tady právě jako cítím určitý tlak na to, aby vlastně, a tady jste načetla velmi silné téma, to znamená ta otázka té rodičovské, já si jako z toho ekonomického hlediska mám pocit, že by prostě ta žena měla to dítě odhodit hnedka po porodu a jít se prostě věnovat budování své kariéry a zvyšovat HDP hlavně jako z tohoto, že tady prostě je určitý tlak na to, aby jako ta žena byla možná osvobozena v situacích, kdy vůbec tak říkajíc osvobozena být nechce. To se mi líbí. Jano, vy máte tři děti, no. Když to vezmete z hlediska prostě i své kariéry, která má nějakou dimenzi právní, mediátorskou a v současné době stále více politickou. Byla tahle otázka pro vás nějaká zásadní dilemata? Zásadní, tak jak jsou někdy ano. Prezentována, že prostě ty ženy trpí na ta rodičovské a podobně? Tak ona, ta rodičovská dovolená je samozřejmě náročná, to si nebudeme říkat, že není, ale zásadní dilema to nebylo. Protože já vždycky ve všem vycházím z přirozenosti. Vždycky si říkám, co je to normální kolem nás, když se podíváme do přírody, co je běžné. A když vycházím z toho, tak je běžné, je přirozené zakládat rodinu, mít děti. Takže já jsem si to v těch svých prioritách zcela jednoznačně postavila tak, že děti jsou na prvním místě. Tím mým osobním výhledem, a že se chci účastnit v rámci toho svého profesního života nějak hodně aktivně. Ano, jak jste to zmínila, nejenom v té právní oblasti, ale i třeba v té politické, o co se snažím. Ale vždycky jsem věřila, že je možné si to v tom čase rozprostřít. Jde jenom o to, že ta priorita jsou, dejme tomu, ty děti, ta rodina, a až nějakým způsobem odrostou a otevře se ten prostor, tak do něho ta žena může vstoupit. Já jsem jako osobně nikdy nepovažovala, že by to mělo být jinak, anebo že by mě to mělo být znemožněno. Což je asi jako určitá výhoda, že mám takové okolí, manžela konkrétně, který mě toto umožňuje a který to chápe, což je velké plus. Také je pravda, že ne každý to má, to je jasné, ale ve své podstatě je to na nás, abychom si to vytvořili. Jestli si to vytvoříme, nevytvoříme takové prostředí, tak to je naše vlastně svobodná volba. Takže já jsem to nikdy nepovažovala, že bych se měla zvolit tak nebo tak. Budu mít to nebo budu mít to druhé, ale spíš uspořádat si to v tom čase. Dano, když se podíváte na vaše sociologické zkušenosti, vidíme tam nějaké změny třeba v té české společnosti tomu, jak se nahlíží na ty ženy, které jsou veřejně činné podobně, protože zase někdy, řekněme, se objevují určité mediální zkratky, jak to ty ženy mají extrémně těžké. Já upřímně řečeno ze své vlastní zkušenosti nemám pocit, že by ten hlavní problém někdy byl být ženou nebo mužem nebo nějakým dalším z těch 450 pohlaví, o kterých se dneska hovoří, ale spíš řekněme, že máte třeba názory, které nevyhovují těm vládnoucím kruhům. To je moje zkušenost. Jestli jste obeznámena s nějakými výzkumy tohoto typu? Tak jako já vlastně úplně, že bych řekla, že tohle je nějaký jako výzkumné téma, že by se zkoumalo, nebo že by byly třeba otázky na nějakých reprezentativních vzorcích, to úplně není, ale myslím si, že tady máme velmi hezký příklad posledních prezidentských voleb, kdy jsme tam měli zástupce, vlastně dva rektoři, bývalý rektor Karlovy univerzity a bývalá rektorka Mendelovy univerzity. A upřímně řečeno, možná to bude trochu odvážné tvrzení, ale já si myslím, že hlavní devizou paní rektorky bylo to, že to je žena. To bylo vlastně to hlavní, proč ji lidi volili. A naopak v této chvíli se ukázalo, že být ženou je výhoda. Já si myslím, že kdyby to byl další rektor, muž Karlovy, podobně by možná dopadla jako rektor Karlovy univerzity s dvěma, třema, možná méně procenty. Jako v jeho případě, ale že vlastně do jisté míry být ženou je také občas výhoda v tom veřejném prostoru. Ono se to velmi často prezentuje právě, jako by to bylo nějaké jako zásadní břemeno a jako by se od nás automaticky očekávalo, že si vlastně neustále stěžujeme a trpíme. Vychodem to, myslím, že byla velmi výstižná poznámka. Já jsem to interpretovala vlastně tak, že akademici nejsou dobrými kandidáty na prezidenta, protože to už několikátý z nich, který v tomhle souboji neuspěl. Nicméně pořád se nám vrací téma.
téma právě toho, aby ženy byly zastoupeny rovnoměrně. Jako bychom se tady vraceli k nějakému ideálu 50-50, případně prostě dalším úvahám o větším zastoupení žen. A jeden z těch nejvíce diskutovaných nástrojů, někde i používaných, jsou samozřejmě kvóty. Ať už se to týká zastoupení žen v politice, v politických funkcích, na kandidátkách, a nebo třeba v nějakých velkých korporacích, kde se říká, že je potřeba, aby tam ty ženy zastoupeny byly, a je k tomu veden právě tento nástroj. Jano, jak se díváte vy na využívání, řekněme, nástroje kvóty, samozřejmě v různých kontextech, od toho korporátního po ten politický? Tak já si nemyslím, že by to měla být povinnost, aby určité procento žen bylo zastoupeno v tom a v tom orgánu. A vlastně je to o tom, o čem se tady bavíme už od začátku, že oni ty ženy tam stejně jsou. Ono stejně ta společnost naprosto přirozeně vnímá, že ta přítomnost ženského elementu je naprosto, naprosto vítaná, že je potřeba, aby tam byla. A dokonce se domnívám, že můžou být okamžiky, kdyby to bylo na škodu. Protože může být situace, kdy opravdu jenom pro splnění té kvóty tam třeba tolik žen, které by se i na to třeba cítily, na tu roli, prostě nejsou v tu danou chvíli na tom daném místě. A teď jenom proto, aby se ta uměle vytvořená nutnost splnila, tak by se tam zbytečně dostal někdo, kdo by tam ani třeba být nechtěl, nebo by se na to necítil, jenom proto, aby se teda ta žena konkrétně našla. A ve své podstatě, když bychom to otočili, je třeba spoustu profesí, které jsou zase typičtější pro ženy. A taky se nebavíme o tom, že musí být nutně splněna nějaká kvóta, aby tam byl ten a ten uvedený počet mužů. A asi by to asi třeba, nebo jsem si teď představila ty mateřské školky. Jo? To je taková typická věc. Já jsem se teda nikdy nesetkala, že by v mateřské školce jako byl učitel. Jo? To asi jsou, já jenom říkám, že jsem já se ve své, jako, jsem se ve své zkušenosti s tím nesetkala. A nemyslím si, že musíme říkat tak, a mělo by tam být ten a ten počet. Jo? A stejně tak zase s těmi ženami. Jo? Vnímám to takhle. Neno, jak se vy stavíte k tomu návrhu kvót a kde jsou vlastně ty počátky té úvahy o tom, že by mělo být kvótní zastoupení pro ženy, to znamená vlastně ta úvaha, už jste řekla, že je poměrně stará, že muž veřejný, žena soukromá. Jak vy vnímáte vlastně tohleto téma, které, jak si už s námi je neutuchající dobu, někdy velmi intenzivně prezentováno, někdy slaběji? No tak já si myslím, co se týče kvót, tam jsou jakoby dva problémy. Ten jeden problém, to bych tady navázala na paní Janu, a na to, že řekněme, ta aplikace kvót je velmi výběrová. A většinou se to týká nějakých pozic, které by se líbily ženám ve vyšších středních třídách. Ale pokud jako chceme rovnost a opravdu chceme rovnost a chceme 50 na 50, tak bychom tady taky měli mít 50% kopáčů a 50% silničářek a 50% jeřábnic a podobně. Ale zajímavé, že o tyhle ty profese jako se nejedná, že? Ale to potom znamená, že nám vlastně nejde o rovnost a o kvóty. A druhá věc, která s tím souvisí, je to, jak vlastně měříme rovnost. Že to je představa, že rovnost znamená, že budeme všichni stejní a budeme všude stejně zastoupení a budeme dělat ty samé činnosti. Ale tu nutně nemusí být pravda, že rovnost je podle mě v tom, že má člověk volbu a možnost. A ne to, že si musím zvolit to, že prostě musím být jadernou fyzičkou, protože by to ukazovalo, že já jsem nikdy nechtěla být jadernou fyzičkou. To mě nehrozí, opravdu. Asi já budu dál držet svůj ekonomie. Ale je tam je to vlastně taková velmi obecná otázka toho, co znamená rovnost. Jestli to znamená stejný výsledek, který nebere v úvahu to, že prostě lidi mají různé, a muži a ženy mají třeba různé touhy a různé představy o životě. A že je to dobře možná, protože já se dostávám vlastně k těm překážkám a možná bychom to v tuhle chvíli mohli zasadit do nějaké jako silnější, širší tendence, takové té představy, že kdokoliv může dělat cokoliv.
No, že vlastně jakoby ty nějaké přirozené, a asi podle nás tady, co sedíme, přirozené rozdíly, je potřeba všechny vymazat z povrchu zemského a jako vytvořit nějaké jako jedince, kteří jsou vlastně všichni plně stejní a mohou dělat baletku, baleta, cokoliv prostě, co je možné, i když na to třeba vůbec jako nemají fyzické dispozice ani talent a konec konců třeba ani zájem. Ale Dano, já jsem hrozně ráda, že jste zmínila tu otázku té vyšší střední třídy, protože si uvědomuji sama, že já jsem se jeden čas hodně vyskytovala na těchto těch různých forech žen, v různých těch diskuzních skupinách a podobně. A tam vlastně mě postupem času docházelo, byl to proces u mě, musím se přiznat, že ta témata nejsou úplně třeba nějaké rozdíly v odměňování mužů a žen, což bych pochopila, nebo nějaká otázka péče o rodinu a rovnoměrnějšího zastoupení a podobně. A že tam skutečně řešili témata, která zajímala prostě spíš jako je samotné, jo? Ty ženy, které organizovaly tu akci, takže jedna z těch posledních akcí, kterou mám ještě před covidové době samozřejmě v hlavě, se týkala, jestli je dost novinářek. Jo, a to jsou skutečně starosti, které prostě ta většina populace absolutně nezdílí a tam je vidět, že jako musíme si nastavit tu otázku, jestli tady prostě nejde spíš jako o ta privilegia. V určitém úzce vymezeném segmentu, než prostě o to prosadit se nějakými přirozenými talenty, schopnostmi a podobně. Můžu na to reagovat? No, určitě. Já jsem měla kdysi dávno rozhovor s jednou novinářkou na právě o délce rodičovské dovolené a já jsem říkala, no ale víte, musíte si uvědomit perspektivu ženy, která pracuje v továrně na směny. Ono to, že máte svobodu vstát v 5 ráno, odvíz dítě do jeslí od 6 do rána, to není úplně svoboda. Ona je ráda, že může být doma na rodičovské dovolené. A paní novinářka mi řekla, no víte, sociální politika nemůže být pro všechny. A já si myslím, že pokud má být sociální politika pro někoho, tak má být pro ty zranitelné a pro ty chudší a ne naopak pro ty střední vrstvy. A to se obávám, že tahle ta diskuze je vlastně o tom, jak udělat co nejlepší podmínky pro ty bohatší skupiny populace. Ano, ale se dostáváme do toho, co já vnímám jako ekonomka velmi silně. To znamená, že zájem jako nějaké úzké vrstvy se vydává za celospolečenský zájem. Jo, jako s potenciálně fatálními důsledky, ať ekonomickými nebo prostě sociálními. Tohle je, myslím, jako, je to takový širší. Jo, to znamená, že velmi často prostě ten zájem té bohaté skupiny se vydává. Teď to přece chtějí všichni. Já bych se ještě vrátila k těm kvótám. Jano, vy jste o tom pohovořila ze svého hlediska i ženy, která, říkám, je stále více veřejně angažovaná. Jak vnímáte ten argument, který zaznívá od těch kritiků, že vlastně ty kvóty mohou ty ženy vlastně hrozně poškodit, protože se potom můžou slýchat, ona je tam jenom díky kvótám. Byla tam dosazena proto, že tady máme nějakých, že tady bude 40% žen na kandidátce, tak tedy ona tam je, ale jinak je neschopná, že by to vlastně mohlo té ženské věci ublížit, abych tak řekla. Jak vnímáte tento argument? Tak s tím se dá souhlasit. Tohle by mohla být vlastně v té veřejné diskuzi nebo v tom veřejném vnímání tímhle způsobem hodnoceno. Přesně jak jste to popsala. Byla potřeba tam dát ženu, tak je tam tahle, ale nemá ty kvality, které by být měla. Ale zase to vychází z toho, že já si myslím, že opravdu už dnes máme tu společnost tak otevřenou, tak nastavenou, že ta žena, když má zájem, má určité úsilí, tak se tam prostě dostane a není tlak na to, aby vlastně v těch funkcích nebyla. Jo. Hlavně tady, pokud jde o tu politickou oblast. Protože vždycky se mluví o tom, měla by tam být žena. Ono je to vlastně taková přirozená otázka. Nemůžeme tam zůstat jenom my, chlapi, mezi sebou. To nejde, musí tam někdo být. Jo. A přirozeně hledají někoho. Teď je otázka, jestli hledají ozdobu, anebo jestli hledají skutečně. To je jako, samozřejmě, to už asi. Kdo má tu odbornou kvalitu. To záleží na to, kdo to hledá a jaké je to zaměření. Ale to je zase celkově, a k tomu jsme se teda ještě nedostali, nebo nevím, jestli tam se k tomu dostaneme, ale to je takové to celkové naladění společnosti. Vůbec, jaké my dnes máme hodnoty ve společnosti. Protože já si myslím, že se tohle od toho hodně odvíjí. I postavení ženy v té společnosti. A tady to zaznělo. Jedna věc je rovnost. A co to je ta rovnost? A jestli... Už máme hned téma další trialog. Děkuji za to. To je velký téma, protože ta rozdílnost, která jako existuje, ještě neznamená, že ústí k nějaké nerovnosti.
Ona jako rovnost může být zachována a přitom ty jednotlivé prvky, tedy muž a žena konkrétně, přece jsou a můžou být rozdílní. A dokonce je naprosto žádoucí, aby byly rozdílní. Pro mě to třeba jakoby spíš signál, že se potřebujeme navzájem. Ano. Že se potřebujeme navzájem, ano. Že v té společnosti prostě je nějaká dělba práce a že jde jako o to vážit si jeden druhého, respektovat to, co ten druhý dělá, než se automaticky snažit jako vymazat prostě rozdíly mezi lidmi, ať už se to týká genderu, že jo, to je jako dneska oblíbené slovo, anebo prostě jiných rozdílů. Máme zase nějaký výzkum, nebo znáte nějakou, řekněme, širší koncepci, která by se zaobírala tím, že ty kvóty by třeba byly myšleny dobře, nakonec spíše tomu vnímání ženy v tom veřejném prostoru ublížily, že byly přesně prezentovány tak, jak jsme tady naznačili, to znamená, no ona je tam díky těm kvótám, jinak by neměla šanci. Já si jako úplně nemyslím, že tohle by se zkoumalo. Ono se potom zkoumá to, že tam najednou ty ženy v těch funkcích máme a ukazujeme, ano, politika je úspěšná, podívejte se, najednou tady máme ty. Ale jenom takový anekdotický příklad z jedné české firmy, která působí na českém území, kterou nebudu jmenovat, tak si její zástupce stěžoval, že nemůže obsadit vedoucí pozice, protože je to prostě technická firma. A zahraniční vlastník trvá na tom, že musí být kvóty a prostě my nemáme ty ženy, které by vyšly z těch technických škol, takže on ty pozice nemá obsazené, paradoxně. Takže to je jakoby jedna z těch věcí dysfunkčních. Já si myslím, že ty firmy to nakonec obcházejí tak, že tu práci stejně dělá nějaký muž, akorát tam není oficiálně jmenovaný. Ale potom to samozřejmě jako vyvolává nějaký, jak bych řekla, přirozený odpor nebo vlastně možná i jakoby že to prostě úplně nepřispívá k dobré imidži žen v tom prostoru, protože právě je to vlastně často dysfunkční. Přesně, to znamená, že i když třeba to bylo myšleno dobře, tak nakonec se to vlastně zvrátí ve svůj pravý opak a že nám to nepomáhá, že to může mít třeba nějaké v tomhle případě neúplně dobré ekonomické dopady. Když se podíváme na ten český veřejný prostor, tak myslím, že ženy tam jsou a samozřejmě, když se podíváme třeba i na tu vrcholnou politiku, na některé zástupkyně, když vemu konkrétně třeba předsedkyni sněmovny nebo ministryně obrany, tak samozřejmě spousta lidí si nutně jako řekne, no tak tady máme tady ty ženy, to jsme dopadli z tohohle hlediska. Není to nakonec vlastně tak, že pokud ty ženy dostanou jako vyšší funkce a teď, řekněme, se ukáže, že tam není žádná, jak se někdy říká, empatie a sociální cítění, ale je tam pravý opak, že to může poškodit vlastně ten image té veřejné ženy, Dano? Tak to určitě jo, ale já si myslím, že tam, když se podíváme na ty příklady, ono hodně často jsou to vlastně ženy, které se začínají chovat jako muži. A to je potom otázka, jestli vlastně do jaké míry je to prostě dané tím, že na to, aby uspěli, tak to musí být takovéhle typy. A nebo je to prostě dané tím, že to jakoby ta společnost vyžaduje. Já si myslím, že to nevyžaduje, ale vlastně to ukazuje, že nakonec představa, že tam vneseme nějaký ten ženský prvek tím, že tam bude jakoby představitelka ženského pohlaví, úplně nemusí fungovat. To je, myslím, že hodně důležitá poznámka. Teď je otázka, jako jestli skutečně se vlastně nedostáváme k tomu tradičnímu rozdělení, že žena musí být ženská, jo, a muž musí být tvrdý, protože zrovna tyhle dva příklady jako ukazují, že ženy mohou být tvrdé, tak až je nám z toho všem špatně. Mohou tedy ženy přinést do té politiky něco jiného, nebo, a to se vracím vlastně, ale trošku uzavírám to kolečko, přinést něco jiného, jak jsem říkala, to sociální cítění, nebo prostě minimálně důraz na jiná témata, nebo je prostě nesmysl tohle od nich očekávat a na rovinu si říct, že prostě jsou muži, kteří mají sociální cítění a ti, kteří ho vůbec nemají, jsou ti, kteří chtějí třetí světovou válku a ti, kteří nechtějí. Jano, jak vy to vidíte i s návazností na nějaké vaše politické angažmá? Tak pokud si řekneme, že žena, když vstupuje do těch určitých pozic, tak tam přináší něco teda odlišného než muži a to je ta nějaká empatie, třeba větší soucit, větší citlivost, tak tohle všechno může přinést v tu chvíli, kdy si v sobě zanechá tedy tu ženskost, dejme tomu, ano. A to je docela zajímavý postřeh, jestli ty ženy, které vstupují do těchto funkcí, vlastně nejsou vnitřně naladěné tak, aby se těm mužům vyrovnali, tedy musím se chovat jako muž.
A tam jde potom o to, že se ale ten rozdíl mezi ženou a mužem začne stírat, aby teda byla dosažená ta rovnost, ale vlastně je to naprosto kontraproduktivní. To znamená, ano, ta žena může přinést něco jiného, měla by dokonce přinést něco jiného, ale musí zůstat sama sebou. A já jsem jednou četla někde takovou úvahu, a to mě možná vyvrátíte nebo potvrdíte, nevím, že ženy, které mají rozhodovat, jsou před nějakým rozhodnutím, ale je to něco abstraktního. Ano, tam někde je konflikt, hodně daleko ode mě, tak já obecně o něm mám rozhodnout a o sudech těch lidí. Tak údajně ženy dokážou být daleko krutější v takovémto případě, než běžně muži. Ale v konkrétním případě, kdy se jedná třeba o dítě, ženu, člověka, prostě o situaci, na kterou kouká, tak ba naopak, je to velice, velice emotivní a velice citlivé a zase úplně jakoby ztrácí takovou tu objektivitu v určité situaci. A muži naopak jsou více vyrovnaní v těchto dvou situacích, že mezi tím nejsou tak velké rozpory. Jednou jsem to někde zaznamenala, je to taková zajímavá věc. No, já úplně tohle tu studii neznám, ale myslím si, že tam zajímavá jedna věc, a to je otázka empatie, a což je do jisté míry vrozená charakteristika a rozdíl mezi muži a ženama. Ono to není tak, že by všechny ženy byly empatické, všichni muži byli neempatičtí. Řekněme, že tam je to takzvané normální rozdělení, řekněme zborová křivka, kdy tam máme nějaký průměr a řekněme, průměrný muž je méně empatický než průměrná žena. A samozřejmě najdeme ženy, které jsou velmi neempatické a muži, které jsou, nebo muže, které jsou zase empatické a které budou dělat ty bratry do těch nemocnic a podobně. Takže ono je potřeba si uvědomit, že možná, jestli se tady ta diskuze trošku jako nesmekla v to, že ženy jsou takové, muže jsou takový. Máme tady samozřejmě spektrum, ale to spektrum má ty průměry někde jinde. A proto je vlastně normální, že v průměru je někde méně žen a někde více žen, protože ten průměr je někde jinde. A neznamená to, že nejsou výjimky. A myslím si, že ta dnešní společnost je vlastně připravená na to přijmout i ty výjimky, které, nebo na ty okraje toho rozdělení. A můžu doplnit, a potom ty kvóty jsou úplně v jiném světle vlastně vidět. Jo, protože pokud my tady nemáme tu typickou ženu, průměrnou ženu, typického muže, průměrného muže, tak se to tak mísí v tom skutečném, reálném, veřejném prostoru nebo jakémkoliv jiném profesním, že vlastně snažit se to uměle zregulovat je vlastně pošetilost. On ten život prostě má svoje cesty a svoji pestrost a asi nebudeme se pokoušet tady určitě ne u Svatopluka sem přitáhnout nějakou typickou ženu, typického muže a teď zkoušet tady vytvarovat podle nějakých, podle nějakých předpokladů. Možná bychom se mohli shodnout na to, že živočichové homo sapiens, kteří obývají tuhle zemi, jsou buď muži nebo ženy a zkrátka dobře mohou být chytří a hloupí, mohou být empatičtí a cyničtí a celkem bez ohledu na to, jestli mají pohlaví to nebo ono. My tady zastáváme názor, že jsou jen dvě, teda aspoň já, teda bez sporu. Já jsem se ještě nedostala do té progresivistické teorie, že jich je 450 a že možná bychom na to rozhodování, na to vnímání měli mít zkrátka dobře trošku jako jiná kritéria nebo možná jiné kritérium hlavní, než to, jestli je někdo muž nebo žena. Dámy, vaše závěrečné slovo k tématu. Dano. Jsem si jenom tady s váma ráda popovídala. A jsme byli velmi rádi, že jste mezi nás přišla. Děkujeme. No, vy jste to zmínila vlastně úplně na začátku, že nemáte to téma posazené tak, jestli jsem žena nebo nejsem žena, ale spíš jaké prosazují názory. A o to jde. Myslím si, že to je daleko aktuálnější v dnešní době, v dnešní společnosti, že musíme najít tu toleranci vůči sobě navzájem, vůči ne našim pohlavím a tak dále, ale vůči tomu, co si kdo myslí, jaké má priority, jaké má hodnoty, jakou, dejme tomu, pravdu vnímá jako tu zásadní. A v tomto se respektovat, v tomto se tolerovat, napříč tím, že jsme muži a ženy a že je ta společnost snad nějak takto rozdělená, protože ona je
bohužel dnes rozdělená úplně jiným způsobem. Takže spíš tam já bych viděla ten prostor pro toto začít víc stmelovat. A tak, jak jsme zvládli emancipaci, myslím, jako civilizace jsme ji zvládli, tak bychom měli začít uvažovat nad tím, abychom zvládli tyto hodnotové rozdíly. Děkuji za to závěrečné slovo a díky, že jste přišli do Trialogu Svatopluka. Děkujeme za pozvání.